Dámy a pánové, já vás vítám u mýho dalšího dílu, nebo spíš druhého dílu na Wolfenstein The New Colossus. Skončili jsme, teď přesně nevím kde, ale když máčku Ečko, tak je to tady. Tak. No a co jako? Co jsem právě zrobil? Haló? Asi tady. Nějaký spis, jasně. Tak jdeme dál. Haló? Ale tu jsem byl, vole, tu jsem byl. Počkej. Tu dma, jasně. Kam teď? Tady. To je tež nějaký spis. Já si furt pletu SC a Ečko. Nevím proč, ale je to tak, pletu si to. V tom spisu. Taková fajná hudba nám tam hraje. Pozadí. Jsme tady a pak musím tím pádem sem? Jasně. Já jsem blbec. Musím tady. Tak pojď. Au! Nech mě! Díky. To je moje žena? Jo, jsem OK. Jsem OK. William, I prayed for you to wake up. Don't be stupid. Okay. Let's get you up. You've gotten so fat. Seth says we're having twins. Dvojčata, jo? Jako fakt budou mít dvojčata. Jako netěhotná. OK. Not now, Kinderlach. If we survive, you'll have enough time for Schmuzerei. Now, let's get you outside. Onto the deck. Onto the deck. Hold on, William. No. Tommy, choď! Je, tady černá huba tam je. A nejlepší, jak on tam furt sedí na tom vozíku, to je stále nejlepší. OK. No tak nic. Los das! Los das! Sigrun, warum atmest du so schwer? Ich weiß nicht, Mutter. Ah, das weißt du nicht? Dieter, abführen zum Verhör! Ja, Mutter. Du hast die vereinbarten Leibesübungen nicht gemacht und deine Wild nicht eingehalten. Vergib mir, Mutter. Ich hab gestern ein kleines Stück Kuchen gegessen, nur ein ganz kleines... Du dumme Kuh! Du bist eine Schande für deine Rasse! Und für deine Familie! Tyvo, taká ostra. Normálně ta je jaká ostra? Ty vole. Ne, že ne. Generalstochter! Das wäre eine Schande.
los. Warte, ihr Alten. Ist nicht mal eine Backpfanne wert. Jetzt da oben. Da bin ich mir sicher. Alle Marsch nach drinnen! Ja, Mutter. Los, rein, Männer. Stock ihn raus. Megafon. Trapped our vessel, Anishka. What can we do? You're right here. We'll have to somehow release our U-boat once you're up there. I can't lose you. You're weak, William. You're in no shape to fight. I'll find a way. No. You going to run us over with your little wheelchair? Aha. Da ist er ja. Gut. Runter mit der Rüstung. Moment. Halt die Schnauze. What a funny sight. The mastermind crawling around in her own filth. Moskovich, you're awake. What's left of me? I came for you. How you holding up, Caroline? Don't know how she found us. I fucked up somehow. She tracked us down. I fucked everything up. Jaká šleha? Jste tu šlehu? A co je? Co je jako? You think your hero, William Joseph Blaskovich? Proč máš taky rozpixelovaný ksicht? Ale ne, to má fakt s tím ksichtem, ona má opět mě rozpixelovaný a ona. You're not. Only the degenerate rats of the slum admire you. The filthy dregs festering in the ghetto. But once they see you, this will change. Ale proč je to tak rozpixelovaný, když to mám kurňa na vysoké detaily? Co to je, kurňa? Ona má podivné vlasy, chápete, to celá tady ti typci jsou úplně v pohodě, jo, ti vypadají úplně normálně. Ale ona. Ty, Dankeschön. Ne. To... To neuděláš. Ne. Sigrun. Okay. Von den kranken Sachen, die du in dein Tagebuch geschrieben hast. Du willst sie befreien? Gut. Nimm. Nimm! Mach schon. Befrei ihren Kopf von ihren Schultern. Du hast mein Tagebuch gelesen. Leg mich ab! Ty vole, si mě čtej, mě deníček a normálně úplně tady vole vynadal, jak žere čokoládu a všechny sladkosti a jak je nejvíc hrozný člověk a... Los, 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 los.
Nedělej to! Dělej něco, BJ. Seite für Seite ergießt sich dein widerwärtiger Geist. Während du aufgehst wie eine dicke, fette Seekuh. Verstehst du nicht, in was für eine Lage du mich bringst? Ich bin verpflichtet, das zu melden. Du hattest kein Recht, es zu lesen. Caroline Becker. Leader of the Chrysos Circle. The criminal mastermind. Never give up, Glasgow Reach. Never give in to these people. I think not. I think you're just another fundament! Do prdele! To si děláš srandu. Ty vole, hej, ta hra je úplně masakrozní. Hoši, první díl, pes, druhý díl, useknutí hlavy babě. Ty vole, a ještě, ona se ještě úplně, já ten ksik dupě dívá, víš co, fuj. Hej, ty nejsi normální, hej, tež, ty budeš tež vole magor, jak ten chlap, tam ten. Jdu na polibek. Hej. Jestli vám připadne takový člověk normální, tak, nevím, tak tím pádem, vole, nevím, co jste za lidi. Jestli vám někdo psát, že to je úplně jenom hra, ty vole. Ale takový fakt ti Němci prostě byli. Takovou prdel si oni dělali. Jako, jako si dělá tahle baba srandu, tak to prostě takový Němci fakt byli. Takže nepíšte, že to je jenom hra, takový, to je prostě reálné, tak to prostě bylo. Tak se prostě chovali. On úplně rozšlapil hlavu. Ne, to nedělej. OK. Dělej, bláskovici! Ale dávám plusový body tady té babě. Se to, že nám pomohla. Fakt díky. Mrcha, tamta. Já se těším, až mě zabiju. Doufám, že ji zabiju. Chci se mě podívat do očí. What? Hey, I'm no cold-blooded killer like your mom. Thank you for this. I can help you. I can give you information. Military secrets. I can tell you how to release your U-boat. And also there are escape pods over there. I know the codes to open them. Hey, hey, back up. How do we release the U-boat? The door there leads to the controller bay with the electromagnetic tractor arms. You can deactivate them from there and that will release your boat. Wait, you can get this door open? Yes. Aha. I'm sorry, Mr. Doctor. Takže... Keep your shit together, Wyatt. Need you to step up now. Okay, okay.
Ечко. Ага. Can you see him? What? Ясне, ясне. And a Nazi. Так, пойдь, пойдь. Биджей. Окей. Your takedown. A! Ajajaj, to muselo bolet, kámo. To mě je nové líto. To mě je nové fakt líto. Caroline, you copy. Before you go upstairs, please watch over our people while I get this done. Aha. Co pak to máme dál? Ečko. A počkej, jakože... A jo, tak si změníme gany, jasně. A už tam do téhle zbraně, to je lepší. OK. Commanders. Aha. Like they taught us back in boot camp. Take out the commanders first. Oh! Hallo! Kommandant Mannheimer! Hören Sie mich! Scheiße! Das sind ja gut die Dalschi. Ne. Ještě do prdele s alarmem. Au. Ne, au. Au. Dobrý. Aha. Pěkný, jo, pěkný. Zabijeme tady to komandera. Máme Batman. Take out the first. Hallo! Komandant Mannheimer! Hören Sie mich? Hallo?
jemand? Stop! Das Alarm! Dáme pryč, dáme pryč. Tak. Jasně. V pohodě, v pohodě. A... Uvidíme. Sem, jasně. Au! Tak jsi normální. Čekaj, takže kam dál? Tady? That tank looks explosive. Ne. Use granát. Grenade, jo? A tam jako mám se nad kde? Jak se dává granát? Controls. Throw granát F-ko. Já nemám granát. Že jo. Chtěl by tady? Jasně, granát! Jo. Got myself a new exit. Okay. Ty vole. To nebude tak easy. To si nebude tak easy, jelikož tyhle ti vojáci nejsou idioti. Blbý. Oh! Awaj, to bolí, bolí. Ty granáty nějak hoši baví. Aha. Jo. Jako OK, OK teda no. Tak jo. Tak jo teda. Odin.
automated security system. Так. Jsem měli hotovo. A jdeme teda dál. To nic. Tudy má to asi vezmeme, ne? Asi tudy má. Půjdem, jasně. OK. That's it. Controller bay. Aha. Jdeme na to. Pěkně. Tak. Caroline. Okay. I released the Jdeme teda dál. And I'm heading back to our people. I hate to ask. Bereme nějaké náboje, nějaké to obrnění a so I can keep your wings a little longer. Jdeme tam teda. A hele, checkpoint a máme 30 minut, takže já bych to tu ukončil, dámy a pánové, nebo nevím, přibližně asi 30 minut. Já bych to tu ukončil, takže pokud se vám tento díl na hru Wolfenstein 2 The New Colossus líbil, dejte like. Dneska to bylo hodně se o videích, hodně o cutscénách, viděli jste, že brutální zabití sekerou, prostě humus, ta hra zatím je strašný krvák a divím se, že zatím nikdo, nebo žádná žádná televize, nikdo, že prostě nezačal si stěžovat na tuhletu firmu, na Bethesdu, protože vždycky každá nějaká jako různá skupina nebo někdo si prostě najde něco proti takým hrám. Kdyby vím, jako to co bylo i u GTA 5, teda, takže je dost taková masakrozní, že tam můžete vlastně zabít ty civilisty a tak. Tyhle, tak se docela divím, že zatím jako nikdo tady jako opravdě na to jako nic neudělal, protože přece jenom je to hodně krvavé oproti minulému dílu, oproti Old Bloodu a New Orderu mi to připadne ještě tam mnohem krvavější a mnohem takový jako drastičtější, ale mě to zatím strašně baví. A asi hnedka půjdu natočit ještě jeden díl. Takže dneska, což je vlastně dneska je pátek, tak zítra v sobotu vyjde teda druhý díl a ještě půjdu vlastně natočit jeden díl, protože mám strašnou chuť to hrát dál. Fakt mě to baví. Takže tak asi bych to nějak zhodnotil. Takže pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like, zatím teda čus.